Ještě dohledám na vlastně přelím.
kuchyni a takovýhle věci, tak se dělá třeba, že se omejvá čenich, aby vlastně tak nějak měla pokud možno čistý, takový čistý čmuch. Betty. Tak by teď je někde střelený zvíře a ten pes ho musí najít. Ale problém je, že sám pes neví, kde to zvíře je. A to můžete vidět, jak natahuje nosem. To je vidět prostě detailnost, natahuje pás. Rád, že do toho bordelu se jí nebude. Málo z toho smudla rukou.